Dobré odpoledne, dámy a pánové, paní ministryně, pane předsedající. Já bych mohl navázat na tu část, která byla dopoledne, ale říká se, čo bolo, to bolo. Já bych se teď věnoval té části, která se týká rozpočtu, a snažil bych se tedy poukázat na to, proč je ten rozpočet špatný, protože politika, kterou v tuto chvíli dělá vláda Andreje Babiše, je špatná. Já bych tady mohl hovořit také velmi dlouho o jednotlivých kapitolách rozpočtu, ale nebudu to dělat jako pan premiér. Nalejme si čistého vína. Státní rozpočet, tak jak je navržen z pera ANO, je rozpočet setrvačnosti. Vytváří se tím způsobem, že se vezme rozpočet z minulého roku, překopíruje se, podívá se, jaké změny jsou třeba v daňové politice, jak roste ekonomika, a pak se prostě navýší ty kapitoly tam, kde to bolí nebo co lidem zrovna vadí. Řešíme kůrovce, jak říká pan Babiš, nacpeme tam ty peníze a ono se něco stane. Ten rozpočet nemá žádnou vizi a dokonce nemá ani oporu v tom divném dokumentu, kterým tady už pár měsíců mává pan Andrej Babiš, ale stále na ní hotov, v tom investičním plánu. Když tady budeme dnes hlasovat o rozpočtu, tak nehlasujeme o rozpočtu. V podstatě hlasujeme o tom, zda jsme spokojeni s politikou vlády, která řídí Českou republiku, s politikou vlády ANO, ČSSD, s podporou komunistů. O tom dnes tedy skutečně budeme hlasovat. A já, když se odprostím od toho, že tuto zemi tedy vede opět trestně stíhaný premiér v enormním střetu zájmů, tak pojďme se podívat na to, jakým způsobem tato vláda hospodaří, co je ta údajná vize a správné řízení státu. Ono se to totiž projevuje i na tom způsobu, jakým je sestavován ten rozpočet, zejména na stránce příjmové. Tato vláda si zvykla, že existuje řada bezedných kapsiček v České republice, u firem, u občanů, v různých rezervách, a zvykla si na to, že tyto zdroje používá jako jednorázové příjmy, aby mohla platit za praktický provoz České republiky. Ten skutečný investiční podíl v tom rozpočtu, a to je otázkou, zda se ty projekty budou vůbec realizovat, je velmi nízký. Když se podíváte třeba na věci, které dnes i rezonovaly v Senátu, kde zatímco pan premiér Babiš tady hovořil o tom, že jeho vláda nezvyšuje daně, tak paní ministryně Schillerová byla v Senátu obhajovat daňový balíček, ve kterém se daně zvyšují, tak tam zazněla kritika, která si myslím, že je fakt zásadní. Ten rozpočet počítá na příjmových stránkách s věcmi, které ještě nejsou ani schváleny. Já bych třeba zmínil pozdržení vratky DPH firmám. Tam prostě si vláda jako konto korent vezme nějakých 16 miliard do státního rozpočtu a v rozpočtu jednotlivých města, obcí a samospráv je dalších 8 miliard. My jsme v rozpočtu viděli kapitolu očekávaná daň z příjmu digitální daně 2,1 miliard už v rozpočtu na následující rok. Ten návrh zákona ještě nebyl ani ve sněmovně. A kdyby jsme byli velkými optimisty, tak začne platit až v roce 2021 a to začne platit ten zákon. Vůbec to neříká, zda ty firmy v danou chvíli budou ochotny tu jednu z nejvyšších daní, kterou navrhuje tato vláda, platit. A já bych takhle mohl pokračovat. Když se bavíme o tom, kde tato vláda bere peníze na svoji politiku bez vize, tak byli jsme svědky už v tomto roce, kdy v podstatě peníze, které byly určeny na specifické účely, peníze, kam jdou z dividend a z činnosti státních podniků a firem, například z ČEZu, tak ty byly v podstatě zahrnuty do rozpočtu. Takže příjmy například z ČEZu pro tento rok už jsou standardní položkou v příjmové stránce státního rozpočtu a ty peníze už nejsou vázané na investice či na odstraňování katastrof či nějakých dopadů environmentálních. Já jsem tady slyšel pana Andreje Babiše, jak vykládá o těch svých úspěších, a už v předchozí části své řeči jsem zmiňoval, jak úplně zapomíná na ty 4 roky, kdy měl ta ministerstva, která tady kritizuje, těto MMR, která teda udělala tu
která udělala tu botu, kdy vysoutěžila špatný systém, který on teď připisuje jako chybu senátora Wagenknechta, ale bylo to Ministerstvo dopravy a další. A když se bavíme o tom, jak někdo něco lakuje na růžovo, to není opozice, která kritizuje pana Babiše za to, že nedělá velké infrastrukturní stavby. Těch pár kilometrů, asi 3,8 nebo 4,2, teď mi z hlavy vypadlo to číslo, to vychází ze zprávy NKÚ. Jak vypadá lakování na růžovo? Začnete opravovat stávající dálnici D1 a vykazujete si, že stavíte novou dálnici, a nestydíte se toto tvrdit i ve veřejnoprávních médiích a v rozhovorech. Mě neustále někdo oslovuje, co proti tomu Andreji Babišovi má, teď on přidal důchodcům 900 korun tento rok. No tak to přece není. My všichni v Poslanecké sněmovně jsme schválili navýšení důchodů o 200 korun a těch 700 korun se přece navyšuje automaticky podle valorizačního mechanismu tak, jak nám roste ekonomika. A já bych mohl takhle pokračovat. Tady zaznělo za ty skoro 3 hodiny, až teda do té tiskové konference zástupce Zemana, tady zazněla spousta doslova lží a neprav při svojování si cizí práce a manipulací. Já si myslím, že Česká republika si zaslouží jasnou vizi, ne nějaký potenciál, plán, nějaký rozpočet, který je prostě flikovaný každý rok na to, co zrovna vychází v průzkumech, že lidi nejvíce zajímá, nebo kde jim to chybí. Já bych chtěl, aby ten rozpočet řekl, kde Česká republika ve výhledu bude za 2 roky, za 4 roky, za 5 let. Z tohoto pohledu je ten rozpočet i související dokumentace skutečně myšlenková pustina a vypovídá to o stylu vlády Andreje Babiše a ČSSD. A já znovu opakuji to, co jsem řekl na začátku. Nalejme si čistého vína, my zde nehlasujeme o rozpočtu nebo nebudeme hlasovat o rozpočtu na následující rok, ale skutečně toto hlasování je hlasování o tom, zda jsme spokojeni s vládou Andreje Babiše, ANO a sociální demokracie s podporou komunistů, zda jsme spokojeni s tím, kam tuto zemi vede. Piráti s tím spokojeni nejsou a proto my nepodpoříme návrh rozpočtu na následující rok. Děkuji.